Ahoj, Houšenky. Včera jsme pro vás měli takový pokus. A dali jsme vajíčko do očta. Půjdeme se podívat. Vyklouzlo. Tak co se stalo, Toni, s tím vajíčkem? Rozpustila se skůra. A jak to, že se rozpustila v tom octu? Nevím. Jak to tam bublalo? Protože tam je ta kyselina octová, že jo? A ta úplně rozpustila ten vápník, tu zásadu na tom vajíčku. Trošku cítí ten ocet, že jo? A ukaž nám to vajíčko, zkus s ním zaskákat, jak je měkoučký. Toni. To může smrdět. Ukaž, jak to skáká, jak je měkoučký, zmáčni ho trochu. Počkej, ukáž. Je. Takže co tam zůstalo místo té skořápky? Už je tam jenom taková blána, že jo? Zaskákej s ním, bang, bang, bang. A co je uvnitř toho vajíčka, Toni? Žloutek a bílek. Je tam pořád? Koukni se na něj, jestli tam je. Je, viď. Takže jenom se nám úplně, ještě s ním zaskákej, rozpustila ta skořápka. A teď je takový měkký, protože tam zůstalo jenom ta blána. A trošku ten ocet je cítit, viď? Tak jo, tak.